Ahoj, jsem Jakub Mikuláš, jsem frontendový vývojář a chtěl bych vám říct něco o videoelementu v HTML5. Dobrou zprávou je, že videoelement na rozdíl od picture elementu můžete používat už dneska. Jestli se kouknete, tak vlastně co nám chybí, tak je nějaký Internet Explorer starý, případně Opera Mini. A jak se vlastně jako k videu nejčastěji dostanete, je to, že vznikne nějaký požadavek, že klient by chtěl mít na webu video, nebo že součástí produktu je nějaký video. A úplně první automatická věta, která napadne každýho, co s tím videem, je, že ho dáme na YouTube. Což je dobrý nápad, protože YouTube se vám postará o spoustu dobrých věcí ve stylu toho, že nahrajete to video vlastně v jakýmkoliv formátu, YouTube ho prostě přechroustá, dá ho prostě do všeho, co potřebuje. YouTube vám okamžitě nabídne to, že ten přehrávač můžete embednout prostě v minutách. YouTube se taky postará o to, že uživatelé si ho můžou nasdílet k sobě na Face, že se jim zobrazí prostě na jejich jako dotykových zařízeních, prostě je to super. A úplně nejlepší věc je, že je to zdarma. Co víc chtít. Co se dál může stát, pokud to vaše video, který zrovna řešíte, je nějaký virální obsah, nebo je to nějaká reklama například, nebo takhle, tak se vám může poštěstit, že to vaše video bude strašně populární, dostanete se na nějaký jako trending list nebo něco takového, který má YouTube, nebo algoritmy vyhodnotí, že to video je strašně super a začne ho doporučovat prostě k ostatním videům. Takže to jsou prostě obrovské výhody, které vám YouTube dává. Co je blbý, hned to vidíte tady na tom obrázku, YouTube vám tam může nacpat reklamu. YouTube může detekovat přes svý algoritmy, že obsah, který jste nahráli, patří někomu jinému a zablokuje ho. Nebo zjistí, že ten obsah vám zablokuje v některých zemích třeba. Jasně, je tam nějaký centrum řešení, kdy napíšete někomu na YouTube, že ten obsah je vážně váš a možná vám ho odblokujou. Co dál je strašně na prd, pokud máte nějaký firemní barvy, firemní font, firemní tlačítko, tak tady s tím jako jste nahraný, protože vám musí stačit buď černý YouTube nebo bílý YouTube. Co je ještě blbý jako z pohledu responsivního webu, když embedujete tenhle ten iframeový přehrávač, ten defaultní, tak na iOS se stáhne 900 kB a na desktopu 400 kB. A to jste ještě nestáhli ani vteřinu videa. To je jenom prostě soubor htmlplayer.js. Co je dále blbý je, že je to zdarma. Takže když se na to podíváte, tak Google nebo potažmo YouTube k vám nemá vůbec žádný závazky. To znamená, že není žádný support, kam jste napsali, jakože máte nějaký problém nebo něco takového. Prostě je to služba zdarma. Musí vám to stačit. Dál, nejde omezovat přístup, aspoň ne nějak jako třeba pro určitý uživatele nebo embedování jenom na určitý doméně. Buď embedování povolíte úplně nebo vůbec. Třeba Vimeo je v tomhle tom trochu chytřejší, ale zase, co chybí, tak jsou třeba napojení na vlastní analyticsy nebo napojení na vlastní retargeting, nebo když chcete prostě napojit na to jako více, chcete zjistit, jako kdy uživatelé v vašem videu odešli, nebo takhle, zase jste úplně v háji. Navíc pokud jste zkoušeli embedovat ten YouTubeácký iframeový přehrávač, tak zjistíte, že není responsivní ani zdaleka. Naštěstí se to dá vyřešit tady tímhle s tím kódem, kdy ten iframe obalíte do něčeho, co napozicujete, a tady tahle magická hodnota se vám postará o to, že to video bude mít 16:9. Což naštěstí tenhle ten trik potom funguje i pro normální video element. Občas se teda stane, že řešíte nějaký projekt, kde bude video, ale chcete nad ním mít mnohem vyšší kontrolu v tom, že potřebujete omezovat přístup, v tom, že potřebujete omezovat třeba jenom pro určitý země, v tom, že chcete si na to napojit vlastní analytics, v tom, že chcete zobrazovat vlastní retargeting reklamu na základě těch videí a podobně. V té chvíli je nejlepší sáhnout po nějaký platforme service nebo video platforme service, PASu, kdy vlastně zase nebudete muset řešit to, v jakém formátu to jde k uživatelům nebo takhle. Budete pracovat vlastně jenom s APIčkem.
Ty platformy dost často dodávají vlastní přehrávač, který má mnohem více možností, jak ho naskinovat. Dost často se nevkládá vůbec přes iframe, ale inicializuje se na stránce, takže ho ještě navíc můžete přepsat CSSkem, pokud chcete. Můžete prostě spravovat, jako můžete porovnávat, aby jenom fakt uživatelé, kteří třeba mají zaplacený účet, nebo takhle se k tomu videu vůbec dostali. Napojíte to na cokoliv chcete, můžete si z toho stahat jakýkoliv informace chcete. Ale ne úplně každý den řešíte projekt jako o velikosti České televize nebo něco takového, kde Česká televize by nemohla fungovat na YouTube, prostě to by asi neklaplo. Nebo pokud máte nějaký obsah, kdy třeba tady jim jde určitě o to, aby vás zásobili prostě nějakými dalšími nabídkami nebo takhle a chcete, ať ten váš obsah je konzumovaný vloženě na vašem webu, na vašem prostředí, tak v té chvíli, kdy děláte něco menšího, kam nemůžete nastrčit celou platformu, tak chcete sáhnout po vlastním hostingu a v té chvíli je to trochu složitější, protože teď už vám s těmi kodeky a takhle nikdo nepomůže, je to na vás, abyste si to zařídili. Určitě to bude o fous dražší než YouTube zdarma, protože musíte, určitě používejte vždycky CDN, protože když se tady bavíme, že máme responzivní obrázky, tak ve chvíli, kdy teda OK, použijeme responzivní obrázky, ušetříme na nějaký stránce 400 kilobajtů, potom zoptimalizujeme CSSka, ušetříme 80 kilobajtů. No a teďka najednou tam dáme video na pozadí, protože se nám líbí a to video má prostě 15 mega. Takže ten poměr těch velikostí, jakože pro responsivní web nebo takhle obecně pro web, tak to video je jako neskutečně velký. Vždycky na to myslete prostě, že chcete takovýhle objem dat prostě dostat k těm uživatelům jako hodně rychle. A i ta nejlevnější, nejpitomnější CDN je vždycky mnohem, mnohem rychlejší než obyčejný hosting. Takže a když už máte CDN pro projekt, tak tam můžete nacpat i CSSka, JavaScripty, obrázky, takže se to rozhodně vyplatí. Proč teda vůbec do něčeho takového jít? Do hostování videa u sebe nebo o to, že budete používat jako video takhle? Je to, že ho můžete používat přímo v UI, nejste omezení nějakým tím, že nějaký přehrávač má nějaký styly. Můžete si dovolit ho zobrazovat v neobvyklých rozměrech, což vám za chvíli ukážu. A jestli chcete pro nějaký projekt interaktivní video, který třeba reaguje na to, že uživatel s ním něco dělá, nebo dovolíte uživateli, aby přeskakoval určitý části, nebo třeba ještě různě mixoval, tak vám jiná možnost ani jako nezbývá. Tady mám nějaký příklad. Fly je iOS aplikace, která je vlastně ke střihu videa a používají video, aby ukázali, jak funguje. Takže když se podíváte každý z těchto z těch bloků, tak přesně tohle je jeden, když se jim podíváte potom do sourceu, tak přesně tohle je jeden video element, který má obyčejnou jednoduchou akci, že při nějakým on scrollu se prostě jenom spustí nebo zapauzuje. To je všechno. Je to strašně efektivní. Ukážete prostě tím něco, co byste obrázky nepopsali. Tady je třeba trochu jiný případ, tohle je homepage PayPalu. Ti ho nepoužívají už vyloženě pro nějaký demo, a spíše pro navození nějaký atmosféry, nějakého feelingu. Zase, co se tady děje, tak to video je zkrátka jenom napozicovaný na pozadí. Co ještě zajímavé, tak tahle smyčka, která tam běží, má prostě 11 mega. Což jako je hodně, když se nad tím zamyslíte. A tady je třeba nějaký složitější už použití videa. Tohle jsou takové interaktivní story, které občas dělá i Times nebo jiné noviny. Čeho si třeba všimněte, že tady jsou samozřejmě namixované další věci jako paralaxní scrollování a tak, ale stačí třeba jenom takový jako ambientní pohyb té vody a ten příběh získává úplně něco jiného. To je nějaký prostě digitální storytelling, kdy můžete prostě zobrazit u textového příběhu prostě nějaký další informace a mixovat i s dalšími médii, což je úplně super.
A tady nějaký poslední příklad. Tohle je prototyp nějaký blogovací služby, která by měla fungovat tak, že když píšete ten blogpost, tak vás zase přes HTML5 API nahrává webkamera, to video se rozmaže a pak vlastně, když si ten váš blogpost nebo příspěvek někdo čte, tak může vidět, v jakým jste byli prostředí, nebo jestli jste prostě mlátili hlavu do klávesnice, nebo co. Zase je to zajímavá, prostě vloženě feelingová záležitost. Tak, teď už k tomu samotnému videoelementu. Videoelement jako takovej se chová hodně podobně jako obrázek. Defaultně je to inline prvek. Můžete ho bez problému stylovat CSS-kem, takže můžete dávat border, stíny, můžete mu dávat klasicky klasy, IDčka, data atributy, cokoliv potřebujete. Fungují na něho i složitější CSS věci, takže opacita nebo 3D filtry. Proč ne? A do stránky ho dostanete jedním z těchto dvou způsobů. Tady vidíme ten source. Co je tady u toho prvního způsobu zajímavý, je, že tomu videu vlastně předáte zase všechno, co o něm víte. To znamená, že máte nějaký formáty a budete doufat, že prohlížeč si s ním poradí. Tohle je příklad, který je prostě strašně profláklej, který můžete vidět úplně všude, v tutoriálech začínáme s HTML5 videem, ale má několik nevýhod. Ta úplně nejvážnější je, že se hodí jenom ve chvíli, kdy chcete video dát do stránky, spustit a zapauzovat. Což ne vždycky stačí, ale třeba kdybyste chtěli už jako udělat to, že hraje jedno video, když dohraje, tak spustíte jiný. Tak v té chvíli tady s tímhle zápisem jste v háji, protože podle specifikace už na něho nesmíte sahat. Jakmile se nainicializuje video se source elementy, tak je konec. Už nemůžete ani změnit kvalitu, ani přehodit ten soubor, můžete ho fakt jenom zastavit, spustit znovu, změnit mu hlasitost. To je všechno. Proto pokud byste chtěli udělat něco s videem zajímavějšího, tak musíte sáhnout po tady tomhle zápisu, který vám dává plnou kontrolu nad tím, co vlastně uživatel vidí. Je to problematický v tom, že najednou musíte nad tím nainicializovat nějaký JavaScripty, abyste vůbec zjistili, jaký video tomu uživateli dát a podobně. A když už jako se budete rozhodovat o to, jaký to video dá, tak musíte vědět, jaký kódeky vůbec chcete podporovat. Ta situace je zároveň složitá, zároveň jednoduchá. MP4, což je vlastně H264 formát kontejner, je podporovaný víceméně všude. Povětšinou ho přehrajete i ve Firefoxu, ale Firefox má s MP4 problémy v tom, že MP4 je zatížený patenty, takže ho nepřehrajete, tuším, na Macu, na Linuxu a na některých starších Windowsech, protože tam prostě nejsou zakoupeny pro Firefox ty knihovny. Proto vznikl ještě druhý formát, který tlačí hodně Google a podporuje ho právě Firefox, což je webem. Takže pokud chcete podporovat skoro všechno, pokud vám jde prostě o to, aby vaše video jako jste dostali na co největší poměr zařízení, tak vám budou víceméně stačit tyhle dva základní formáty. Co bych ještě zmínil, co je zajímavý hlavně pro responsivní web, tak je HTTP live streaming, což není formát sám o sobě, je to spíše jako přenos, typ přenosu. Tam jde o to, že to je takový jako responsivní sen, protože to funguje tak, že vy se zeptáte, prohlížeč se zeptá, že chce tohle video, server a prohlížeč se dohodnou, že to půjde přes HLS a pak vlastně na základě toho, jak velký je ten videopřehrávač a jaký je silný a rychlý spojení mezi serverem a prohlížečem, tak podle toho vám jde vlastně kvalita těch dat, což je úplně skvělý, protože necháte všechno rozhodnout vlastně ten server, nemusíte na frontu JavaScriptem řešit jako sakra, tohle video se seká, musím ho zastavit, snížím kvalitu, nebo teďka uživatel si dal full screen, OK, musím zase zastavit video, vyměnit CRC,
počkat, až se načte, spustit ho znova. A ale tohle to všechno vlastně vyřeší za vás. Takže co si zapamatujte, je, že rozhodně, když jdete do videa, tak vždycky zvažte, jestli se vám vyplatí ta velikost, protože ta velikost je vážně jako monstrózní v porovnání s tím, jaký se dneska řeší věci. To znamená, jako, že jo, přecházíme prostě z JPEG ikonek na SVG ikonky, ušetříme prostě 10 kB a najednou tam prostě takhle nahodíme super hezký video, který tam dá váš art director, ale který má prostě 20 mega. Takže dále je, že pokud už chcete řešit to video, aby bylo i na telefonech, tak ho řešte s tím HLS. Dokonce jsou některé CDNky, které mají nějaký pseudostreaming tady toho, takže se o tom nemusíte tolik starat. A z formátu by vám mohly stačit minimálně MP4 a VPN.